Já myslím, že ono stačí mít ty brzdy, které se osvědčily, a v každé společnosti musíme vědět, že moc má vždycky navrch před každou brzdou. Tedy ta moc je mnohem rozpínavější, je tvořivější a brzdit ji je stále obtížnější. Ale ukazuje se, že v politice musí ty brzdy existovat v tom klasickém schématu moci zákonodárné, moci výkonné a moci soudní. A já stále vidím i po čtvrtstoletí velké mezery v moci soudní, tedy kdy nám chybí vlastně soudcovská samospráva a kdy stále není dořešen zákon o státním zastupitelstvích. To jsou, protože já státní zastupitelství na rozdíl od některých politiků považuji za součást justice a tam bychom ji asi měli řadit logicky spíš nebo než mezi tu moc výkonnou, kde třeba je i napsaná v ústavě. Víte, ta otázka je vlastně paradoxem, protože vy nemůžete čekat na něco, až si to kultura vytříbí nebo až se nějaká kultura tady ustaví. Takže tam jde spíš, si myslím, o to, jakým způsobem politicky vytvářet prostředí, ve kterém budeme mít ústavní a právní kulturu takovou, ve které bude soudce respektován, ale zároveň soudce bude znát váhu svého slova a svého rozhodování ve společnosti a podle toho bude také vystupovat ve své profesi. Což u nás dodnes mnoho soudců nechápe, jakou váhu oni vlastně mají, že známe z těch moderních ústavních teorií, že soudní moc je moc nejméně nebezpečná, ale je v jistém slova smyslu mnohem důležitější nežli vlády, které se mění každé 4 roky.